Příjemný, krásný, dobrý večer, vážení a milí posluchači, zdraví vás Vítek, právě jste se naladili svobodný vysílač, odbyla 19. hodina a i pokud třeba pořádáte nějakou grilovačku nebo jste na zahrádce a případně u vašich známých a nebo nás budete poslouchat ze záznamu, tak vězte, že tento pořad bude letní pořad a bude pořad velmi výživný a velmi zásadní, protože dnes tady u nás vítám, a to vlastně vidíte i v kalendáři, respektive v programu v rámci tohoto data, koho tu dnes přivítám, takže jenom pro formu, protože přece jenom slušné a korektní je pozdravit, i když my jsme tady nekorektní rádio, politicky nekorektní rádio, což ovšem se nevylučuje s případem slušné rádio, to my se snažíme být také, ale přesto pozdravím předsedkyni institutu Aleny Vytázkové, samotnou Alenou Vytázkovou, která přišla k nám a sedí do protějšího mikrofonu se sluchátky u nás svobodného vysílače. Hezký večer, paní Aleno, vítejte. Hezký večer vám i všem posluchačům svobodného vysílače a jsem ráda, že jste mě pozvali. Děkuji za pozvání. My jsme právě minule si stanovili takové schéma, že budeme tak zhruba jednou za měsíc si povídat o tom, co nového se odehrálo v institutu Aleny Vytázkové, abychom drželi tempo, drželi tep s dobou, protože přece jenom informace, která je den stará, už je právě zastarala. A proto jsme tedy se rozhodli, že budeme zhruba tak jednou za měsíc s paní Alenou Vytázkovou pořádat různé rozhovory a i třeba ohlasy na témata, o kterých jsme mluvili minulý rozhovor. A to právě se k tomu dostaneme. Tak jak jste se nám, paní Aleno, měla celý měsíc za tu dobu, co jsme se neslyšeli, co se stalo nového, kdybychom měli posluchačům udělat takovou malou ochutnávku švédského stolu témat, které budeme v následující hodině probírat. Já bych řekl možná spíš koláč témat, ale koláče se v létě příliš nekonzumují, jsou těžké, tak ten švédský stůl vypadá poměrně lákavěji. Tak co nabídnete za pokrmy, na co nás navákáte, z jakého odvětví, co všechno se přihodilo, protože kolem vás se toho vždycky hodně děje, jste takovou zárukou, kde se vyskytne Alena Vytázková, tam nikdo nezůstane příliš dlouho v klidu a biometanový šmejdi zvláště. Tak co je nového kolem vás? No, to je složitá otázka, protože jestli to má být švédský stůl, tak je toho celá hromada a já bych nechtěla v tomto krásném prázdninovém období posluchače zahrnout hromadou nepravostí, které se u nás dějí a kdy instituce snaží občany chránit. Takže zkusme to trošku odlehčit nejdřív. Co mě v posledních dnech co mě v posledních dnech strašně potěšilo, anebo hodně potěšilo, anebo udělalo radost. Takže byla to oslava významného výročí jubilea našeho fenoména populární hudby Karla Gotta, který oslavil včera 80 let. Mohu vám říct, že je to zpěvák nebo interpret, umělec, kterého si nesmírně vážím a asi všichni, kteří ho znají a kteří mají rádi jeho písničky, tak sledovali pečlivě jeho oslavu, nebo oslavu tak, jak se odehrávala ve veřejných médiích. Karel Gott je náš fenomén od období vlastně ukončení druhé světové války, po období normalizace socialismu, až po, já bych řekla, kvázi demokracii, která posledních 30 let u nás vládne. Karel Gott provázel svými písněmi, teda v naší rodině 5 generací. Měla ho ráda moje babička, maminka, já, syn i moji vnuci si zpívají Včelku Máju. Karla Gotta si vážím i z toho hlediska, že má srdce na správném místě, že dokáže být empatický, vstřícný, slušný, že má to, co téměř všem našim politikům chybí, lásku k našim lidem. Což mnohokrát dokázal i v minulých dobách, kdy klidně mohl zůstat v emigraci, ale on se vrátil a zůstal věrný našim posluchačům. Já vám řeknu jednu takovou příhodu a pak už budu to krásné období těch prázdnin, které si zažíváme asi nebo užíváme všichni, končit a půjdeme k práci. Jedna z takových příhod nebo takových zážitků s panem Karlem Gottem byla krátce poté, co jsem nastoupila na Transgas, akciovou společnost v roce 2001, někdy v létě v červenci, jako předsedkyně představenstva a generální ředitelka.
Připravovali jsme v té době vánoční, ne vánoční, připravovali jsme samozřejmě privatizaci plynárenství, ale s tím souvisel i chod tohoto plynárenského molochu a připravoval se i vánoční adventní večírek, na kterém vystupovali samozřejmě významní umělci, ať už solisté jako paní Urbanová nebo pan Gott, tak různá významná hudební tělesa. V té době adventní se dávají dětem do dětských domovů dárky a my jsme to pojali úplně jinak a vybrali jsme dětský domov Srdce z Karviné, ať nám přijdou jejich děti, pokud vytvoří soubor, takové pěvecké těleso, ať nám děti přijdou zaspívat koledy. Ta akce se celá vydařila, děti se naučili, přijeli, my jsme jim všechno zařídili jako Transgas. No a měla jsem přání, jestli mohou zaspívat s panem Gottem jednu koledu. Samozřejmě, že to bylo přání nemožné, ty děti byly absolutní amatéři. A samozřejmě zpívat s panem Gottem, to téměř nejde. A víte, co on udělal? On se pousmál a on s těma dětma tu koledu zaspíval. Kromě toho, že děti měli obrovský zážitek, že zpívali v Praze, kromě toho zpívali dokonce s panem Gottem a je vidět, že děti z domova Srdce měli i otevřené srdce u tohoto umělce. Takže to je pár takových vzpomínek teď na to krásné období letní a na výročí významné jubileum našeho pana Karla Gotta. Tak to je krásná vzpomínka, člověk se až zasnil do té atmosféry předvánočních svátků. Škoda, že neexistuje třeba nějaká nahrávka té koledy, protože i když třeba tam něco trochu uklouzlo, bylo něco tam lehce falešně ze strany nikoli Karla Gotta, našeho slavíka, ale spíš našich slavíků dětí, tak možná třeba škoda, že si něco podobného můžeme pustit. Tak opravdu to byl zážitek před 20 lety, ale zůstává vlastně v srdci všech účastníků tohoto koncertu a pan Gott teda šel do tohoto velmi těžkého úkolu a prostě s těmi dětmi tu koledu zaspíval. Bylo to v Anežském klášteře a skutečně, když ještě potkám některé účastníky jako hosty tohoto koncertu, tak na to vzpomínají ještě teď se slzou v oku. Takže to je vlastně taková ta letní nálada, kterou jsem chtěla navodit, protože jsem přesvědčena, že naši občané si potřebují od té politiky a od těch nepravostí trošku oddychnout, trošku relaxovat na zahradě, něco ugrilovat, pobavit se s vnoučaty, zajít s něma na výlet a chtějí mít trošku té radosti ze života a neposlouchat, co se na ně připravuje anebo co probíhá nyní v politice. Takže jsem to chtěla tak trošku odlehčit. Až ti lidé přijdou v září, tak budou docela šokovaní tím, jak usnuli na Vavřínech právě během toho července a srpna, co najednou na ně vyskočí z médií, jak zapnou teda to veřejnoprávní médium nebo nějaká jiná, ale to necháme samozřejmě na potom, kdo samozřejmě bude chtít aspoň trošku udržet ten krok, tak budeme rádi, když i budete ladit Svobodný vysílač a když zůstanete věrní nám a budete nás sledovat a budete samozřejmě i komentovat to, co se kolem nás děje. V rámci těch vzpomínek s Karlem Gottem máte třeba paní Aleno bankovku s Karlem Gottem, teď 14. července byla vydaná. Máte já vám řeknu, že ji nemám, protože jak jsem četla na internetu, tak byla kolem toho pak i nějaká mediální a snad policie tam zasahovala, takže nevím, co se všechno událo. Ale mám celou řadu společných fotek s panem Karlem Gottem, protože těch akcí, které jsme pořádali, bylo podstatně víc. A jakou písničku máte nejraději od Karla Gotta? Když jsem já byl tenkrát kluk, mě napadá, to asi nebude příliš populární píseň mezi našimi genderovými aktivisty, protože to kluk je příliš konkrétní. Já si myslím, že mám ráda téměř všechny jeho písničky, protože jsou to písničky, které vám vrací takovou příjemnou, dobrou náladu a jsou to takové pohodovky, jak já jim říkám, takže mám ráda téměř všechny jeho písně a všechny žánry, které zpíval. Já jsem tak trošku chtěl navázat na to, co bychom si mohli zahrát a vy jste mi nepomohla moc teda, jo? Vy jste mi řekla, že máte ráda všechno, tak já budu muset něco vybrat za sebe teda. Vy opravdu nemáte žádnou best písničku. Myslím si, že nemám. Tak nemám žádnou, kterou...
Tak já něco vyberu. Plyn už si číst trouby ven, to je Lucie Bílá, bohužel. Ano, jako, to by plynařka. To by nebyl pan Gott, ale já si myslím, že vy něco vyberete, třeba i to, co budou posluchači chtít slyšet, že vás v jiných pořadech na to upozorní nebo požádají. Určitě, my jsme zveřejnili status na sociální síti, kde jsme Karlu Gottovi také gratulovali k jeho 80. narozeninám a zveřejnili jsme tam právě od paní Charlotte s Karlem Gottem. Teď mě úplně vypadl název, ale máme to na své stránce. Ano, to je ta poslední písnička s dcerou, co zpívá. Ano, přesně tak. Tak možná tu tam dáme, ano, tu tam bude asi nejlepší. Půjdeme tady k té práci, jak jste říkala, teď jsme si tak trošku navodili tu letní atmosféru, ne, že bychom si ji chtěli kazit, ale tak přece jenom témata jsou a jsou tady mezi námi mnohé věci, které musíme řešit a třeba i navázat na to, o čem jsme se bavili v minulém pořadu a na co nás posluchači upozornili a navedli. Ne tedy, že bychom byli navedení nebo že by nás naváděli k něčemu nekalému, ale spíš navedli ve smyslu nasměrovali na určitá témata, protože ocitujeme několik komentářů, reakcí, odpovědí a otázek posluchačů Svobodného vysílače k našemu minulému pořadu a musím říct, že lidi nejvíce zajímalo zdravotnictví, které jsme řešili v poslední části pořadu. Nevím, jestli jsou naši posluchači tak moc nemocní, nebo právě chtějí být zdravými a tak doufají, že nemocnice v tomto zdravém stavu co nejdéle udrží a proto je zdravotnictví tolik zajímalo. Ale vy jste oznámila minule, že jste Andreji Babišovi adresovala žádost o vyjádření stavu našeho zdravotnictví, protože někdo tvrdí, že je v naprostém pořádku, ovšem jiné zkušenosti mnoha pacientů poukazují na neutěšený stav. Podstav zdravotních sester, které jsou nahrazované sestrami z Ukrajiny a tak dále. Věra Pflegerová píše, opravdu si paní Vitásková myslíte, že by měl pan Babiš řešit katastrofální stav zdravotnictví? Kdo se tak chová, aby katastrofální byl? Mají budovy, mají zařízení i pacienty. A jak se k ním chovají? Když to nezmění pracovníci, on, rozumně Babiš, to neovlivní. Já bych jenom zrušila tolika zdravotních pojišťoven a bylo by peněz dost. Proč si lidé, kteří spravují peníze, které jim lidé posílají ve svých měsíčních pojištění, myslí, že jsou to peníze jejich, pro jejich užití. A kdy budou mít dost? Konec toho dotazu. Jak byste na to reagovala, paní Aleno, na tento dotaz? Že paní posluchačka má pravdu tak napůl. To, že pan Babiš nemůže vůbec nic dělat, že to je v těch lidech, kteří v těch nemocnicích pracují, tak není, je naprostá nepravda. Už to sama posluchačka popírá v další části jejího doporučení, že by zrušila pojišťovny. Tak vidíte, přece jenom pan Babiš může něco dělat, aby nebylo 10 nebo kolik je pojišťoven pro tak malý stát s celým jejich aparátem a vysávání vlastně těch finančních prostředků, které každý z občanů pracujících samozřejmě platí do tohoto pojištění, tak pak jde na část těch finančních prostředků skutečně na aparát těch pojišťoven. Takže může dělat, může zasáhnout do toho, aby tolik pojišťoven nebylo. To je věc státu, vlády, nařízení zákonů. Další oblastí je, může zase zákony ovlivnit, aby se nerušily nemocnice. Nerušily nemocnice v oblastech, kde je pak dojezdová vzdálenost tak velká, že ti pacienti mají obrovský problém, pokud nemají dopravní prostředky, nemají možnost, aby je někdo zavezl k tomu lékaři, tak se dostávají do skutečně složité situace a něco podobného se, myslím, teď odehrává na severní Moravě v Orlové, kde se ruší zdravotnická zařízení. Takže je to o podmínkách právě v těch zdravotnických zařízeních, tak aby jedna sestra nebyla na, já nevím, 30 ležících pacientů, pak celkem chápu, že je vyčerpaná a že může být protivná k těm pacientům, protože nemůže všechny obsloužit. Takže je to celý systém ve zdravotnictví, který je nastaven chybně, není nastaven ku prospěchu pacientů, nás, občanů, kteří si tu zdravotní péči platíme.
A v druhém kole my z ústavy máme nárok na kvalitní zdravotní péči a jestli tyto péči pak poskytují lékaři z třetích zemí, kteří nemají aprobaci, tudíž nemohou pracovat samostatně a oni samostatně pracují a vybírají peníze ze zdravotníšťoven, tak pak je to další záležitost, která je na vládě a na zákonodarcích, aby toto napravili. Dalším krokem je nezájem, ne všude, ale v některých nemocnicích, na některých pracovištích od zdravotnického personálu, který se chová arrogantně, který neplní podmínky přísahy lékařské, kdy vidíte pacienta skutečně mnoho hodin čekat na zdravotní ošetření, jak to bylo v případě toho chlapce, což jsme viděli všichni v televizi, který po operaci krčních mandlí se stal trvalým invalidou, tak mu lékařka neposkytla ze zákona první pomoc, procházela kolem něj, jako kdyby se jí to netýkalo. Proč s tím nedělá vláda něco? Všichni to viděli. Proč ministr spravedlnosti nezasáhl? Proč není na ní trestní oznámení? Proč tito lékaři nejsou zbaveni svého bílého pláště a nejdou si to odsedět, když takto úmyslně poškodí zdraví člověka? Takže skutečně to souvisí s pravidly, které v tomto státě platí a ty pravidla jsou bezbřehá, protože jinak by si to nemohl zdravotnický personál dovolit. Tak to bylo k tomuto dotazu. Já myslím, že paní posluchačce jste odpověděla velmi vyčerpávajícím způsobem. Ružena Koutníková píše: zdravotnictví se rapidně zhoršilo. Lékaři nemají zájem vyléčit, ale léčit. A k ničemu to nevede. Pak je plný Facebook rad, jak a co pomůže na to či ono. Měli by už konečně pracovat, jak mají. My si to platíme, někdy chování lékaře je arrogantní až prosté a to by nemělo být. Dostáváte třeba i vy podobné zkušenosti od lidí? Ano, úplně stejně, jak to paní teď popisuje, mám stížnosti tohoto charakteru z prostého arrogantního chování, zesměšňujícího chování, ale na druhé straně mám taky stanoviska těch pacientů, kteří si svého lékaře chválí, jak byl empatický, jak se snažil vlastně mu pomoci. Já v tom vidím jeden ze závažných problémů a ten problém je v tom, že naši lékaři mnohdy na některých odděleních, neříkám, že všude, jsou skutečně přepracováni. Skutečně mají x desítek hodin přes času, možná až 300, pracují na 2 nebo 3 smlouvy, aby neporušovali zákoník práce, kontroly, které na tuto záležitost chodí, tak se tváří, že nevidí, že ti lékaři mají skutečně odpracováno nezákonně víc přes časových hodin, než by mohli mít. A to si myslím, že to jsou všechno věci, kdy se překračuje zákon, je to tolerováno, to překračování zákona a já nechápu proč. Totiž naprosto odlišnou a pozitivní zkušenost má posluchačka Marie Semelová, která píše: nemáte pravdu, v Uherském Hradišti je nová nemocnice, skvělí lékaři, personál. Tolik péče a starostlivosti jsem ještě nezažila. Navíc sester méně, nemocných hodně a snaží se. Pečují o nemocné od rána 5 hodin do večera 10 hodin a s úsměvem. Tak ono asi tady skutečně záleží na konkrétní nemocnici, než paušálně na českém zdravotnictví jako celku. Právě jak jste mimochodem potvrdila ve vaší minulé odpovědi, že skutečně je to individuální záležitost. A stejně jako třeba s taxikáři, pokud bychom to tak humorně završili nebo zakončili tohle téma, jsou to takový lékařští taxikáři, kterých pár dělá ostudu právě těm 95% čestných a empatických kolegů. Ano, vlastně jsem potvrdila předtím, než jste uvedl tady tuto posluchačku a nemocnici v Uherském Hradišti. Ano, v Uherském Hradišti. Ano, dostávám i tyto informace, jak jsou velmi spokojení. Já sama mohu potvrdit, můj vnuk byl na operaci s rukou. Prostě takovou péči, prostě to jsme nezažili. Jo. A opravdu perfektní. Takže je to skutečně nemocnice od nemocnice, lékař od lékaře, ale pak, když se dostanete do rukou někoho, kdo je arrogantní a vy jste nemocný, tak prostě by si tu aroganci ten lékař pak měl odnést ze vším všudy. To znamená, že by mu to nemělo projít.
Určitě. Mimochodem Josef Janča píše, paní Vitásková, jste hezká a škoda, že vás ten hnusák Sobotků zbavil funkce v Eru, jste fantastická. A na to navazuje další posluchač Roman Sedláček, který píše, velice pěkná a chytrá dáma, která by měla sloužit lidu ve vrcholné politice. No a do třetice Jana Naďová, ale to je asi jiná Jana Naďová, než ta od Nečase s kabelkami za pár mega. Tohle je asi jiná Jana Naďová. A to se viděl občas v našich komentářích, jinak tímto zdravíme, která se také připojuje také s pochvalou, takže jenom to, jak je léto, tak máte takové pozitivní ohlasy od mnoha posluchačů, vybral jsem jenom tři základní z nich. To jste mě udělal radost, ale Sobotka mě funkce nezbavil, on mě chtěl zbavit, on na to vytvářel i zákon, on dělal prostě všechny kroky, aby mě dostal z úřadu dřív, než mě končilo funkční období, ale nepodařilo se mu to, bojovala jsem teda za pravdu naši a svoji, takže pan expremiér Sobotka přes veškerou snahu, ať už za pomoci policie či státních zástupců, se mu nepodařilo mě dostat z úřadu před ukončením mého funkčního období. Takže já jsem své funkční období ukončila řádně po 6 letech přes snahu premiéra mi toto znemožnit. Tak, jasně, takže děkuji za sympatie posluchačů, udělali mě opravdu velkou radost. Určitě, jinak ohledně Bohuslava Sobotky a případně i Vladimíra Špidly, já se pořád rozhoduju mezi těmito dvěma osobami. Když vy jste psala tu trilogii o solárních baronech, kdo je ten autista, prásknete to nebo ne? Vítku, to je to román. Ale já v tom vidím určité prvky osobnosti, opravdu, jo, to určitě nikdo je, jo, já pořád nevím, kdo je to mezi těmito dvěma, jo. Nechme to trošku na fantazii posluchačů a těžme se, až dokončím a před Vánoce by měla vyjít kniha Ve stínu gilotiny, tak tam to bude na rozuzlení jednodušší, protože ty jména tam budou uvedena. Tedy, tak to se máme na co těšit. Každopádně Valerie Zavadská natočila tyto tři díly, všechny tři díly této trilogie o solárních baronech. Tak, to jsou baloni, no. Baloni, to jsou, možná balony si budeme házet v bazénu, teď jak je to léto. Tak o solárních baronech a právě proto jsme se rozhodli nepokračovat a neudělat tu třetí knížku autorského čtení, tak to bychom jenom poznamenali posluchačům, abyste nečekali na trilogii, na tu třetí knížku v rámci té trilogie o solárních baronech načtenou právě Alenou Vitáskovou, protože by to byla dublovaná práce, v podstatě by to bylo zbytečné. Tak my jsme udělali jenom ty dvě knížky, první a druhou. Tu třetí, pokud budete chtít, tak si můžete zakoupit kde, paní Aleno, v rámci audio formy. Je to na Audiotéce k prodeji, jak jednotlivé díly, tak celá trilogie. Já jsem si to samozřejmě poslechla a má to úplně jiný rozměr. Tady paní Valerie Zavadská té knize a jejímu obsahu dala úplně jiný rozměr tím, jak to vlastně umělecky podala, takže doporučuji si poslechnout tady tuto audioknihu, protože já jsem to přece jenom autorsky četla amatérsky a není to ono. Tak samozřejmě, ale právě protože to bylo autorské, tak to mělo tu sílu a dimenzi určitou, ale Valerie Zavadská, ano, to je profesionálka, to je super. Ano. Myslíte, že to paní Valerie Zavadská vzala jaksi sama ze své vlastní vůle, iniciovala nějakou vůli, že to načte, nebo jí k tomu ne donutili, ale v podstatě to brala, nebo měla to jako jakýsi závazek, nebo úvazek, tak spíš úvazek v rámci její činnosti, v její práce? To nevím, jak byla ta dohoda s nakladatelem této audioknihy, protože já jsem dostala nabídku, že je zájem audioknihu natočit, že by to mohla číst paní Valerie Zavadská, což mě potěšilo. No a ona samozřejmě měla nejdřív podmínku, že si to musí přečíst, jestli vůbec jako do toho půjde. No a pak, když si to přečetla, tak mě zavolala a řekla, že teda do toho jde a že ještě teď běhám ráz po zádech. Takže do toho šla. Samozřejmě u toho je režisér a je to kompletně prostě velmi odborně zpracována tato audiokniha a jsem ráda, že ji namluvila zrovna paní Valerie Zavadská.
Tak to je skvělé, tímto také zdravíme paní Valerii Zavadskou, pokud nás tady bude poslouchat vůbec. A jenom k tomu rezení v zádech, já jsem si prožil takovou light verzi toho, co popisujete, a skutečně mám i tu zkušenost, ono, když to člověk zažije na vlastní kůži, tak opravdu dozná, že to vůbec není takový humor a taková legrace, jak ono to tam občas bývá vykreslované. Samozřejmě vy musíte bavit lidi, aby to nepřestalo bavit, aby se nenudili, aby to nezavřeli, to je samozřejmě i ty hlášky a tak dál, ale vlastně to poselství nebo ten základ té knihy, jakým způsobem pracuje organizovaný zločin, mafie, struktura, která vrostla vlastně do vrcholových pater politiky, tak to je opravdu tak. A když tady vidíme vlastně ty jednotlivé skupiny, skupiny kolem Andreje Babiše, skupiny kolem Miroslava Kalouska, skupiny kolem dalších politiků, kolem pana Birkeho, kolem pana Tvrdíka, kolem pana Hamáčka a tak dále, tak v podstatě tak to opravdu funguje. Takže jako není to nic, co by bylo opravdu taková legrace, bohužel tedy. Bohužel je to přesně, jak jste to teď uvedl, je to tristní, ale tak toto v státě funguje a je to ještě mnohdy podporováno ze strany, kde byste hledal spravedlnost, to znamená ze strany státního zastupitelství justice. Ano, státní zastupitelství si používají zločinci, kteří přes státní zastupitelství znáší trestní oznámení, vlastní zkušenost. Ale nemůžu to dále rozvádět, protože jsem podepsal, že o tom budu muset mlčet za 5 milionovou pokutu, kdo vlastně na mě to trestní oznámení podal přes státní zastupitelství. Takže to je všechno. K první části my si zahrajeme právě tu písničku od Karla Gotta a já tam vyberu zrovna s dcerou Charlotou. Povídáme si s Alenou Vitáskovou, předsedkyní institutu Aleny Vitáskové. Vy posloucháte stále Svobodný vysílač, který je vaším společníkem a průvodce vám dělá Vítek, a to jsem já, mimochodem, kdo jiný, a trvá zdraví od mikrofonu a přeju příjemný večer, hezký poslech a po písničce jedeme dál. Alena Vitásková, předsedkyně institutu Aleny Vitáskové, je hostem u nás na Svobodném vysílači, dělá nám příjemnou společnici dnešní večer. My doufáme, že jste po písničce vydrželi, že jsme si lehce odpočinuli, osvěžili se a můžeme pokračovat dál. Možná to nás přivádí do toho, o čem jsme se bavili před písničkou, těsně před ní, k prvnímu tématu ohledně sociální demokracie, kde socan Jan Hamáček, ministr vnitra, chce zavádět takzvanou předsudečnou nenávist. A teď dobře poslouchejme, čeho všeho se má tento paskvil týkat, respektive subjekty, které se dopouštějí předsudečné nenávisti, lze podle vnitra charakterizovat takto. Neusilují o okamžité zničení demokratického systému, ale postupně ho oslabují. Nerespektují koncept základních lidských práv. Podněcují k nenávistným aktivitám a další osoby šíří strach ve společnosti, štěpí společnost, vyvolávají v ní antagonismy. Zlehčují osudy obětí totalitních režimů a obětí nenávistně motivované trestné činnosti. Při komunikaci s veřejností využívají dezinformace a konspirační teorie. Stávají se nástrojem vlivového působení zemí a skupin, které nerespektují principy pluralitní demokracie. Tak možná mě napadá taková lehce provokativní otázka, do jaké škatulky se řadíte vy, co byste si z toho vybrala, když teda to pojďme jako sportku trošku, tak co byste si vylosovala z těchto všech škatulek? Podívejte, tady toto je připraveno na všechny, koho se budou chtít zbavit. Od obyčejných lidí po ty, kteří něco znamenají, koho se bude chtít tato pseudodemokratická společnost, protože pan Hamáček je do jisté míry prezentuje, tak mohou použít kterýkoliv z tohoto bodu, aby vás mohli začít trestně stíhat. Co to je předsudečná nenávist? To znamená, že chceme popřít, že nebudeme moci mít svůj názor, než názor těch, kteří nyní vládnou. Já jsem z toho zmatená a opravdu se obávám, že jestli si ještě toto lidé nechají líbit, tak pak můžeme zapomenout na svobodu slova, kterou máme danou ústavou a listinou práv a svobod. Můžeme se obávat skutečně jakéhokoliv názoru, který vyřkneme, že může být použit proti nám. Tak vidíme, že socialismus byl skutečně demoverze toho, co nastává teď v případě, že tento zákon bude uveden v platnost. Myslíte, že třeba oslabování demokratického systému můžeme spatřovat třeba v neziskovce Milion chvilek, která nerespektuje výsledky voleb a svolává demonstrace s cílem odvolání demokraticky zvolené vlády a premiéra, takže by měly třeba být podle tohoto ideopaskvilu potrestaní? No, to si myslím, že ne, protože to, že tam něco jako vykřikují a chtějí
odvolat, anebo chtějí, aby jeden člen vlády odešel, nebo dva členové chtějí něco, nevím co, protože já jsem nepochopila, co vlastně chtějí, proč to chtějí, protože když říkají, že chtějí, aby justice byla nezávislá a zůstala nezávislá, tak já si myslím, že tomu tak není. Justice není nezávislá, protože by se jinak nemohly dít věci, které se dějí v mnohých případech na objednávku trestní řízení, anebo vykonstruované důkazy, nepravdivé důkazy předkládané ze strany státního zastupitelství soudu. Takže já nevím, co oni chtějí, aby se pokračovalo v těchto nedemokratických metodách, co brání. No. Jo? Čili já jsem nepochopila jejich požadavek. Jo? Jejich požadavek je, aby odešel Babiš a Benešová. Neříkají proč, jo? To jsem nepochopila. Benešova ještě nic neudělala a už ji nechtějí. Jo, já třeba chápu, že by dělala věci, které se nelíbí nějaké skupině občanů, tak pak mohou vykřikovat, že se jim nelíbí to, co prosazuje. Ale to je tak všechno, ale ona neudělala ještě vůbec nic a už se křičelo, že tam nesmí být, že bude justice závislá, že oni chtějí nezávislou. Čili úplný nesmysl, co se týkalo Babiše, no tak tam hovořili o trestně stíhaném, STB, já nevím, tady tyto věci, to všichni voliči věděli, když volili, že to takto je a zvolili ho. Tak já vidím u pana Babiše úplně jiný problém. Já ten problém vidím v tom, že je to oligarcha, oligarcha je predátor. A predátor ten nemá ve vínku, aby měl rád normální podnikatele a lidi, že? Protože predátor je úplně jiného ražení. Takže já si myslím, že z tohoto titulu nemá co dělat jako premiér vlády České republiky. Ono to je možná i tak, že oni tvrdí o Marii Benešové a to se potom k tomu dostaneme k Pavlu Zemanovi a falšování důkazů, že ona mluví o takzvaném zeštíhlení. Já teďka to přesně nevím úplně přesně, abych to parafrázoval, ale zeštíhlení systému státního zastupitelství, těch jednotlivých obvodů. Tak to, když začneme úplně od spoda, tak je to okres, kraj, vrchní, nejvyšší, ústavní soud a tak dále, tak to samozřejmě ne, ale v rámci těch jednotlivých pater toho systému z justice nebo systému soudů, tak ona mluví o zeštíhlení a právě i odvolání Pavla Zemana, co by nejvyššího státního zastupce v Olomouci. Toho oni se právě děsí, protože je to asi nějaký jejich člověk. Když jsme tu hovořili právě o těch jednotlivých skupinách, které spolu jsou tak nějak skamaráděné a spolčené, tak možná právě toho oni se děsí a oni právě nechtějí. Z nějakých důvodů, to nevíme z jakých, odvolání Pavla Zemana a právě ani o tom vůbec debatovat. No to je celkem jako otázka, proč to takto vyžadují, proč milion chvílek, nebo já nevím, myslím si, že i místopředseda vlády pan Hamáček podmiňoval jedno ze svých dalších působení ČSSD ve vládě, že když se sáhne na nejvyššího státního zástupce Pavla Zemana, takže odcházejí z vlády. Mně je to celkem zajímavé, proč ho takto brání, protože byť nejvyšší státní zástupce má určité nějaké privilegia, tak toto privilegium nemůže mít například v tom, že předloží nejvyššímu soudu falešný důkaz. Jo, a to u něj naopak, u odborníka je jasné, že tímto falešným důkazem může trvale poškodit život toho, na koho ten falešný důkaz vyrobil. Takže tady se nezabývají vůbec tím, že i nejvyšší státní zástupce může spáchat trestný čin a oni ho pak neřeší. A naopak se ho zastávají. Další otázkou je, proč nebyly velké kauzy, tím myslím kauzu například kolem OKD a pana Bakaly a jeho spojenců, nemyslím tím spojence na těch nižších úrovních, ale skutečně na těch vysokých, jako byl pan Sobotka nebo ti, kteří rozhodovali o privatizaci OKD, o privatizaci bytů, o vyvedení těch bytů
Britů, pak do zahraničí. Prostě tam se vůbec nic neudálo. To prošlo jako nůž máslem a ten nejvyšší státní zástupce v tom vůbec žádnou roli, kromě toho, že se žádné šetření neodehrálo, nebo šetření, které by mělo nějaký výsledek. A tato nečinnost by se měla brát taky v potaz, a to nikoho nezajímá. Naopak je tu neskutečná obrana nejvyššího státního zástupce. Tomu já nerozumím. No, tak možná se k němu vypravíme právě teď, já jsem si to chtěl nechat na potom, ale když to tak hezky řešíme, tak abychom to téma příliš netříštili, tak se pojďme vypravit právě k Pavlu Zemanovi. Váš institut totiž předložil ministryni spravedlnosti Marii Benešové další podnět k zahájení kárného řízení s nejvyšším státním zástupcem Pavlem Zemanem. Nejvyšší státní zástupce Pavel Zeman totiž prý předložil nejvyššímu soudu sfalšovaný důkaz, aby dosáhl odsouzení občana, který byl již zproštěn viny odvolacím vrchním soudem. To je hodně závažné obvinění směrem k nejvyššímu státnímu zástupci Pavlu Zemanovi. Můžeme stručně objasnit, jaké důkazy měl podle vás Pavel Zeman sfalšovat a jak to vůbec dokázal, jak se mu to podařilo? Já bych nechtěla jít úplně do detailu, protože už jsem kolem toho řekla poměrně dost. V této chvíli to šetří, aspoň jsme dostali takovouto zprávu, Národní centrála pro organizovaný zločin, tak zahájila šetření právě této kauzy, předložení těch sfalšovaných důkazů. A co se týká podnětu na zahájení kárného řízení, tak jsme nebyli informováni od paní ministryně Benešové, zda toto kárné řízení zahájí či nikoliv. Takže budeme očekávat její stanovisko. Nicméně Národní centrála pro organizovaný zločin šetření zahájila. Dobře, tak se s tímto spokojíme, my budeme sledovat bedlivě vaším prostřednictvím, jak se to vyšetřování vyvíjí, protože to mě, mimochodem mě osobně to velmi zajímá. Ale další část našeho rozhovoru se bude týkat situace, proč premiérovi Andreji Babišovi vyhovuje chaotické řízení ERÚ. 27 poslanců podalo ústavní stížnost na regulované ceny energií pro rok 2019. To jsme tady řešili vlastně v sérii našich minulých rozhovorů, že podobnou záležitost připravujete. Tato ústavní stížnost je tedy podaná. Jaké argumenty myslíte, že hovoří ve váš prospěch, že se ústavní soud ve finále přikloní na vaší stranu? Protože jeden z členů Rady ERÚ uvedl, že regulované ceny energií by mohly být nižší pro rok 2019. Další člen Rady ERÚ dokonce rezignoval. Ta situace je opravdu zašmudrchaná, chaotická, nepřehledná. Zkusme to rozplést, zkusme to rozmotat. Takže podívejme se na to tímto úhlem pohledu. Jestli členové rady, jejich 5 Rady ERÚ, zodpovídají za chod tohoto úřadu. Jedna z těch důležitých složek je právě ta regulovaná cena energií, jak elektrické energie, tak plynu. To je ta cena, která je povinná, kterou musí platit každý spotřebitel. Když se neshodnou vůbec na výpočtu toho, co předkládají, že my musíme povinně platit a ještě to sdělí v médiích, tak to je tak závažná věc, že já jsem si téměř jistá, že ústavní soud se tím musí zabývat a musí to dát na pravou míru. Vždyť tady máme v přímém přenosu, že regulátor neplní z titulu zákona, to je energetického zákona, svoji základní činnost. On neplní správně regulaci, protože on je zodpovědný za tu regulaci. A jestli on dává chybné výpočty a chybné ceníky a členové rady na to upozorní v médiích, že ty ceny mohly být nižší, o kolik? O miliardu, o 100 milionů, o 5 miliard. No, to je skutečně široký pojem a v takovémto případě by měl už například pan Babiš být ve střehu a má ty informace, ví, že se na energetickém regulačním úřadě dějí podivné věci a on to nechává být, tak mu to vyhovuje. To je prostě, to je opravdu na zváženou. Regulátor neplní v souladu se zákonem svoji funkci. Pan premiér, který je za to zodpovědný, protože vláda je zodpovědná za to, jak jeho státní instituce fungují, mlčí, nechává to tak. Já tomu nerozumím, anebo pak tomu rozumím až moc dobře. Hraje se tu úplně jiná hra. Hra o velké peníze a tady to, co zaplatí spotřebitel, možná část členů vlády vůbec nezajímá, tak to běží, tak jak to běží.
A ta velká hra se hraje úplně o něco jiného a hraje se o biometan. Možná, že i toto je možné, že ho nezajímá, že regulátor nastaví ceny tak, že část těch, kteří jsou za to zodpovědní, že budou spravedlivě nastavené, tak sami řeknou, že s tím nesouhlasí. A dokonce to nepodepíši. A sdělí to v médiích, sdělí to spotřebitelům, sdělí to prostě těm, kteří jsou povinni pak ty ceny platit. Takže je to opravdu zajímavá situace. Já pevně věřím, že ústavní soud se tím bude zabývat a dá najevo, že si to nemohou státní instituce dovolovat a stanovovat ceny tak, aby byly v rozporu se zákonem anebo aby se vůbec neregulovalo. My jsme tedy vyčerpávali, nebo vy jste tedy vyčerpali veškeré nástroje a zákonné legislativní prostředky k tomu, aby se napravil tento stav a sáhlo se tedy k ústavní žalobě. Co si od toho slibujete? Tak slibujete, to je asi špatná otázka, protože slibujete si samozřejmě nápravu tohoto stavu, ale jak dlouho myslíte, že to může potrvat? Protože přece jenom tyto ústavní stížnosti mohou trvat třeba i několik let. Tak by to, pokud by to po několika letech ústavní soud vyhodnotil, že to bylo nastaveno špatně, tak ta náprava o to by byla složitější z mého hlediska, podle toho, jak to rozhodnutí nebo to stanovisko ústavního soudu bude. Ale i nadále regulační úřad vlastně postupuje tak, že nemůžeme říct, že by to bylo ku prospěchu energetického trhu. To myslím, že je naprosto, naprosto jasné. Pojďme se podívat na další téma ještě před písničkou. Kupčení s byty. Ministryně spravedlnosti Marie Benešová byla v dopise ze 3. června 2019 požádaná o prošetření čeho, to nám povíte za chvilku, a vás překvapilo šokující stanovisko státního zástupce obvodního státního zastupitelství Praha 3 Pavla Poláka. Pojďme si vysvětlit, o jakou kauzu jde, kdo kupčí s byty a co měla Marie Benešová vlastně prošetřit. Ano, a můžu ještě něco, než bude ta písnička, abych se chtěla vrátit ano. K tomu regulátorovi a k tomu, co nám připravují. Ta jedna z těch závažných, ale opravdu velmi závažných věcí je biometan. Biometan je ta složka ceny, která může být zahrnuta do takzvané povinné platby za zelený plyn, tak platíme povinnou platbu za zelenou elektřinu na svých složenkách a ze státního rozpočtu, tak se znovu připravuje podpora biometanu a připravuje se dokonce i varianta, že to budeme platit na svých složenkách za plyn, ti, co odebírají plyn, jako zelený plyn. A zase to budou miliardy, které zaplatíme ze svých kapes, zase to budou miliardy korun, které potečou jenom k několika jednotlivcům z kapes nás všech. A rozdíl mezi tím biometanem a bioplynem je v tom, že bioplyn, to jsou ty malé bioplynové stanice, tak ten jejich bioplyn se bude čistit různými metodami na metan, tak aby mohl být používán jako zemní plyn. Ty miliardy, které do toho budou vloženy, půjdou z našich kapes, z rozpočtu, čili z veřejných financí. A navíc tento biometan bude smrdět, teda správně bych spáchnout, ale bude to smrdět. Víte, jak bioplynka je cítit? A biometan, ty bioplynky budou muset být velkokapacitní, aby se vyplatilo to čištění. A jelikož je biomasy nedostatek, tak se bude dovážet Bůh ví, jaký odpad, aby ten hnilobný proces proběhl, Bůh ví odkud a Bůh ví, jaké mikroorganismy budou tady vznikat. Je to záležitost, kterou jsme jako energetický regulační úřad, na to jsme poukázali v roce 2012, ta podpora se zastavila, ty stovky miliard korun, které podpora pro biometan mohla být, tak za 6 let, co jsem na úřadě byla, se nevyplatila ani koruna a teď se to ve velkém připravuje znovu. Jestli to je důvod, proč pan premiér Babiš drží ochranou ruku nad stávajícím vedením energetického regulačního úřadu, může to být ten důvod, protože může
může mít v zájmu biometan, jeho holding. Ten biometan, to je naprosto šílené, protože to bude vlastně ještě možná více než v rámci toho solárního boomu. Tam se vyčíslují ty škody, které ještě nás budou čekat na následujících 30 letech na bilion, myslím, že 60 miliard, nebo tak nějak. Ano. To znamená, tohle bude něco podobného, možná ještě více. No, tady bude ta hrůza v tom, že to opravdu páchne, že to má dopad na životní prostředí. Tolik biomasy nejsme schopni vypěstovat, protože ty pole pěstováním biomasy prostě likvidujeme, ale nemáme už ty prostory na pěstování biomasy. Takže se uvažuje, že se bude vozit nějaký odpad dokonce z třetích zemí, možná z Afriky. Prostě to by měli předložit občanům zcela transparentně, aby se vědělo, co se připravuje, co bude stát v obcích, jaký to bude mít dopad. To by měli vědět, kolik budou platit, ale tady toto se připravuje tiše, tajně a miliardy zase půjdou z našich kapes a ještě si budeme likvidovat životní prostředí. Totiž nejenom na naše bioplynky, že by se tohle dováželo, ten bioodpad, ale i my, jako Česká republika, pěstujeme dřeviny, pěstujeme nějakou kukuřici, která se potom vozí do německých bioplynek a Němci potom zpátky k nám vozí právě ten odpad s těmi mikroorganismy, který ano. Potom tady vlévají a vsakuje se do naší půdy. To svinstvo, neuvěřitelné svinstvo, které z těch bioplynek leze. No a potom samozřejmě to jde do spodních vod a tak dále, to je prostě celý ten koloběh, že jo, v podstatě. Ano. Takže i my jsme jakoby součástí tohoto řetězce z Německa, děje se to tady. Samozřejmě, ten digestát se vozí, tam se někde vylévá možná na pole, nevím, aspoň mám takové zprávy od různých lidí, kteří mě tyto informace na institut posílají, takže mám tyto informace, že se to děje, ale to bude mnohonásobně větší a budeme další miliardy platit. Já vám dám takový příklad, pořád bio, takže bionafta. Víte, kolik litrů nafty se spotřebuje na výrobu jednoho litru bionafty? 1,3 litru normální nafty musíte mít, abyste mohl vyrobit litr bionafty. To je nesmysl, co tu vyvádíme. Jenom abychom obohatili pár jednotlivců. A teď ještě berte, že řepka, která je nutná pro bionaftu, pro její výrobu, tak nám devastuje pole, protože je to monokultura, která pole vyživuje a pro naše potomky zůstane mrtvá země dalších nejméně 100 let. Dodává Alena Vitásková, předsedkyně institutu Aleny Vitáskové. Vaším společníkem dnešní večer je stále Svobodný vysílač, který vás provází dnešním vysíláním. Od mikrofonu vás zdraví Vítek. A my po písničce se vypravíme do poslední části našeho rozhovoru, kde budeme řešit třeba blackouty. Protože v létě přece jenom je vyšší spotřeba elektřiny, zapínají se různé klimatizace, k vyklimatizování obrovských hal, obrovských supermarketů, obrovských továren, ale i domácností individuálních také, ale není to příliš tak velké jako právě ty haly, ale ta spotřeba elektřiny je samozřejmě vyšší a mnohé sítě jsou přetěžované a dochází k hraničním stavům nebo k havarijním stavům, kdy dochází skoro k blackoutům. A právě o těchto situacích se budeme bavit po písničce. Takže zůstaňte s námi, pokud vás to zajímá. Pokud ne, tak taky zůstaňte s námi, protože se něco hezkého a protože se něco nového dozvíte. Nevím, jestli hezkého, ale nového určitě. Hezký večer, zdraví vás Vítek. Alena Vitásková, předsedkyně institutu Aleny Vitáskové, je hostem u nás na Svobodném vysílači, dělá nám příjemnou společnici. Dnešní vysílání, od mikrofonu vás zdraví Vítek a my se půjdeme podívat do Německa, protože, jak jsem řekl a nadnesl, podotkl před písničkou, půjdeme se podívat na blackouty. My jsme vynechali byty. Jo, my jsme vynechali ty byty, no jo, protože jsme vynechali ty byty a kupčení z byty vlastně, což jsme se naprosto zamluvili minulý vstup, tak to ještě dořešíme před těmi blackouty. Já jsem se tak trošku zablackoutoval, až jsem se to úplně zblackoutoval celý. No nic, to nevadí. Pojďme se podívat tady na ty kupčení z byty a Petra Poláka, státního zastupitele z obvodního státního zastupitelství Praha 3. Co vás na něm šokovalo, co vlastně má Marie Benešová vyšetřit v souvislosti s kupčením z byty? Kupčení z byty, to je takový zkrácený název, protože bychom měli vědět, co vlastně zbyty pro sociálně potřebné. To jsou ti, kteří pracují, jejich příjmy jsou nízké, nemohou si dovolit vlastní bydlení, hypotéky a jsou závislí na tom, aby bydleli v nájemních bytech za přijatelné nájemné. Takže k těmto bytům již bývalý ministr spravedlnosti Pelikán
přislíbil zhruba před rokem, že se tím bude zabývat, že prošetří, zda tam nedochází ke střetu zájmu v bytech, nájemních bytech v Praze, kde bydlí státní zástupci za nájemné 60 korun za metr čtvereční a že toto prošetří. Pelikán nám odletěl, bohužel. Pelikán nám odletěl, nevím, jestli prošetřoval, protože to se tím zabýváme nyní, jestli skutečně jenom neinformoval a nakonec neudělal žádné kroky, což by znamenalo, že byl nečinný v těchto věcech, takže to budeme teď zjišťovat. Ale nicméně jsme požádali novou paní ministryni Benešovou, kde jsme jí dali všechny podklady, které k této záležitosti institut má. A požádali jsme ji, ať ona prošetří to, co bylo přislíbeno dříve, jak vlastně s těmito byty je naloženo, proč tam tito lidé bydlí, kteří mají nadstandardní příjmy, protože nemají ani průměrné, mají skutečně nadstandardní příjmy. A proč tam bydlí oni a nebydlí tam ti potřební, kteří jinou možnost nemají. Zda se skutečně nejedná o nějakou symbiózu mezi těmi, kteří jim ty byty dávají a pak jsou chráněni, dejme tomu tím státním zástupcem, že si nevšimne nějaké jejich nekalé činnosti. Takže jsme o to požádali v tom červnu, doposud jsme nedostali žádnou odpověď, nedostali jsme žádné stanovisko, jestli se tím bude paní ministryně zabývat, tak věřím, že ty začátky měla hodně práce. Nicméně ještě chvíli počkáme a budeme se snažit dostat jednoznačné stanovisko, jak bude dál postupovat. Mezitím totiž se objevily další věci, ty spočívají v tom, že policie odhalila a zveřejnila, aspoň jsme to zaznamenali ve veřejných médiích nebo v internetových médiích, že některé byty právě v těch lukrativních částech Prahy 1 se prodávaly, jako ty městské byty se prodávaly za velmi nízké ceny, na některých bytech dokonce o 5 milionů levnější cena a různé takové nestandardní kroky byly v této oblasti udělány. No a my jsme teď zvědaví, protože policie odhalila, policie popsala, policie to vyčíslila a teď to bude muset státní zástupce zažalovat. A bude muset se podívat, jestli to skutečně, co bylo vyšetřeno, je, zakládá se na pravdě, jestli tyto byty byly prodány takto levně, jestli tam vznikly škody v řádech milionů korun, desítek milionů korun. A státní zástupce by měl konat. A teď si představte, že to bude státní zástupce, který bydlí v bytě za 60 korun metr čtvereční. No myslíte si, že tu žalobu podá? To je přesně tak, jsme se vyjadřovali o té mafii. Slyšel, že vás přeruším, ale já jsem slyšel, že to jsou nejenom státní zástupci, ale dokonce i Alena Schillerová, ještě když působila jako náměstkyně ministra financí Andreje Babiše v minulé Sobotkově vládě, tak také bydlela v centru Prahy v bytě 1+1, tuším, anebo 1+KK, teď si nejsem jistý, ale to nevadí. V centru Prahy a ta cena toho bytu, nájem, měsíční nájem se pohybovala v řádu 4300 korun, plus minus. Já tady nemám přesná data, abych to mohl přesně ocitovat, bohužel, omlouvám se. A ještě další státní úředníci, kteří působili na financích na tomto rezortu, tak bydleli v centru Prahy v podobných bytech s podobnými cenami za nájem za měsíc. Takže to nejsou jenom státní zástupci. Podívejte, jsou to morální vlastnosti těchto lidí, protože já osobně si nedokážu představit, že bych byť jako předsedkyně ERÚ a měla jsem vlastně na to právo bydlet v bytě, kdy mi ERÚ bude připlácet na to bydlení, protože jsem nemám trvalé bydliště v Praze a mě to ani nenapadlo. Takže je to o morálních hodnotách. Já jsem žádný takový byt neměla, nenechala jsem si nic připlácet, nechtěla jsem nic po tom úřadě. Jo, takže je to skutečně morální vlastnost jednotlivců, kteří se k tomu staví, takže buď čerpají různé výhody, přestože mají plat takový, že je čerpat nemusí. Takže je to o jejich pohledu na ty možnosti. Tak ono je to třeba taky nenapadlo, ale když vám to někdo nabídne, no tak proč toho nevyužít, že? Ale ono samotné je to taky nenapadlo předtím třeba. Ale bydleli v tom, no, takže je to pak asi napadlo.
Ještě tam toho státního zástupce pro Prahu 3, který nám dával stanovisko jako poslední k těm bytům, zdali tam nedochází právě, že státní zástupci bydlí v bytech a pak by nemohli třeba některé skutky stíhat anebo byli v konfliktu zájmu, tak ten nám odpověděl tak hezky, že na jednu stránku odpovídal, jak to bylo v roce, já nevím, 45, 48, 50 a jak byli prokurátoři, jak bydleli a zákony k tomu, takže to bylo úsměvné, protože na to se ho nikdo vůbec neptal. To... Takový historik možná třeba pracuje historik. V ústavě pro studium totalitních režimů. Myslím, že chtěl stěžovatele umořit tím, že skutečně něco vyplodil, ale z mého hlediska to bylo hanebné to, co odpověděl. Teda odborně hanebné. Takže vám v podstatě neodpověděl na to, co jste se ho ptali. No, nakonec odpověděl na závěru, že se nic neděje a že je všechno v pořádku. Tak já se samozřejmě těším na ta jména, protože já jsem vždycky takový konkrétní a mnozí mě to zazlívali. Já to mám rád právě, protože když se to bavíme nekonkrétně, tak až se to konečně vyřeší a dovyšetří a tak dál, tak konečně budeme znát ta jména těch soudců, státních zástupců a různých pracovníků. Kteří tam bydlí, jo? Tak kteří tam bydlí. O to jsme se snažili a prostě nám majitel, to znamená magistrát hlavního města Prahy, nám tyto informace nechtěl podat. Přitom se domnívám, že je to protiprávní. Byla tam podána dokonce nějaká 106, pokud mám dobrou paměť v této oblasti. Takže tam občané, co si stěžovali, tak budeme v tom pokračovat dál, protože jsme přesvědčeni, že je povinnost zveřejnit jména těch, kteří tam bydlí. Přece to není tajná věc, když to je dotováno i když to je z městských peněz, tak pořád to jsou státní peníze. Ano, přesně tak, to není z jejich výplaty, ano. Z jejich platu, soukromého platu, ano. Protože to ať si bydlí, kde chtějí, ale pokud je to takto, tak přesně tak. A i kdyby třeba to byl jejich soukromý plat, ale ten byt by byl veřejný, státní, městský, magistrátní, obecní, cokoliv, tak by to také museli zveřejnit, jo, přece jenom. Jo, takže tak i tak vlastně. Takže my pokračujeme dál. Pokračujte, my vám budeme fandit a držet palce i v těchto letních měsících, protože přece jenom na to je dost horko. A právě protože je horko, tak i elektřina, která může vypadnout jak v bytech, ve kterých bydlí právě tito státní zástupci, soudci. Tak pojďme se podívat právě na ten blackout, jak jsem říkal před písničkou, a jak jsme to zamluvili právě s těmito byty. Protože to je docela důležité. Sousední Německo totiž postihlo za uplynulý měsíc opakovaně nedostatek elektrického proudu v přenosové soustavě a ocitlo se tak na hraně blackoutu. Operátoři museli celkem třikrát požádat o pomoc sousední země, včetně České republiky. Podle tamních expertů problém komplikují spekulativní obchody na energetických trzích. Exploze cen se týkají hlavně nabídky operativních záloh, což podle odborníků způsobuje v řízení energetické sítě chaos. Ten téměř blackout měl vypuknout 6., 12. a 25. června. Zkusme si nejprve vysvětlit, paní Aleno, co znamenají ty nabídky operativních záloh na burze, jak se to odehrává, že to má takovéto důsledky? Já si myslím, že to nebudou jenom nějaké operativní zálohy, že je to celý soubor dopadů, že k blackoutu se můžeme blížit. Je to především nestabilní přenosová soustava v Německu, protože ta není dostavěná de facto z toho severu na jih, ta není. Přitom na severu je nejvíce větrných elektráren, které mohou způsobit vlastně přepětí v sítích. Dále mají hodně fotovoltaik a k tomu nemají tu síť uspůsobenou. Takže je to i nejenom spekulativní obchody nebo operativní zálohy na burze, ale i tou výrobou a pak zvládnutím té vyrobené elektřiny v jejím přenosu a distribuci. Další, co mělo vliv, aspoň mám takové zprávy, tak se zkoušely pilotní projekty v Německu na elektromobily. A když zapojili vlastně v době, to je obvykle, to znamená nějak, kdy přijíždějí lidé z práce, měli začít nabíjet elektromobily v určité oblasti v Německu, tak byli vlastně na pokraji blackoutu. Myslím si, že v některých místech blackout nastal.
Co se týká spekulativních obchodů a operativní zálohy, tak všechno, kde spekulujete nebo kde máte virtuální obchody, jak když slyším virtuální baterie a virtuální zásobníky, tak je to vždycky jenom spekulace a všude, kde se spekuluje, tak se spekuluje do té chvíle, než to všechno bouchne. A jestli se Německo dostalo do těchto nechvalné situace blackoutu, tak se tomu nedivím, protože evropská energetická politika jde směrem k blackoutu, akorát nevíme, kdy přijde. Evropská energetická politika prostě vede k tomu, že jednou v blackoutu musíme skončit, pokud se nestanou nějaké zásadní změny. Tak vemte, že Německo, které je lídrem vlastně v tom směru, především v zelené energii, Energiewende, tak ti rušili jádro, že se z jádra vyrábět nebude. No a dostali se do situace, že elektřiny mají tak málo, že nakonec se vyrábí z toho nejhoršího zdroje, což jsou hnědouhelné elektrárny. Takže kde je pak životní prostředí? Je to prostě nesmysl, jsou to politické gesta od lidí, kteří energetice vůbec nerozumí, a pak to vede právě k tomu, jak jste to popisoval, že byli na hranici, možná v některých částech dokonce blackout zažili. Když se ocitneme na hraně neplánovaného kolapsu, jak se ty jednotlivé zdroje vyrovnávají? Protože Česká přenosová soustava, respektive ČEPS, tak ten potvrdil, že poskytoval havarijní výpomoc německé společnosti TenneT ve výši až 400 MW a těmito dodávkami jsme pomáhali udržet v Německu vyrovnanou výkonovou bilanci. Takže zjednodušeně řečeno, když je někdo málo proudu v síti, tak sousední země chybějící elektřinu nějak si doplní, dodají? Nebo jak to vlastně funguje? Si cucnou. Ti, co mají málo, tak si mohou cucnout tím, že jsme propojeni, protože dneska jsou sítě propojeny v Evropě, tak si mohou vytáhnout tu elektřinu od nás, a nebo naopak, když mají přebytek, tak ji nekontrolovaně mohou dát do naší přenosové soustavy a mohou zavinit blackout u nás tady tímto neočekávaným vývojem. A proto se před pár lety byly schváleny takzvané příčné transformátory, které jsme budovali právě na těch hraničních místech. Čepska si budovala ten svůj, Poláci si taky budovali své příčné transformátory, aby mohli tu vlastní národní síť ovládat, když Němci se dostanou do situace, že začnou nekontrolovaně jak větrníky, tak fotovoltaiky vyrábět, a vlastně to má zásah pak do té sítě takový, že se zhroutí. Takže ty příčné transformátory by měly vlastně ochránit ten český národní systém od takovýchto nucených blackoutů, které nám může způsobit cizí země právě proto, že si nevybudovala svoji přenosovou soustavu a začala budovat zdroje, jako jsou fotovoltaiky a větrníky ve velkém. Takže ČEPS, že vypomohl, tak vypomoc asi uměl, mohl, měl proto technické podmínky, aby tuto výpomoc udělal, ale také má technické podmínky proto, aby zabránil tomu vnějšímu dopadu na naši síť, pokud to kolabuje v tom Německu. Možná právě s tou elektřinou je tam ten problém, že nelze ji skladovat, uchovávat, na rozdíl třeba od plynu nebo od ropy, ale přesně jak jste uvedla, my jsme technicky ten problém přetoků vyřešili právě tou instalací 4 transformátorů s posuvem fáze v rozvodně Hradec u Kadaně na dvou přeshraničních linkách na hranicích s Německem, a tím jsme se vlastně pozitivně vypořádali s těmi přetoky z Německa. Ale neměli bychom spíše, než jenom v těch elektrárnách, protože my ty problémy hledáme v elektrárnách a tak dále, tak vidět problémy spíš u těch spekulantů, jak jste říkala, protože tu máme cenu za takzvané minutové rezervy, což je zásoba elektřiny, která má vykrýt asi nějaké mikropoklesy elektřiny v síti v řádu minut. A třeba v sobotu 29. června
tak prudce stoupla cena elektřiny za tyto minutové rezervy z obvyklých zhruba 10 eur za gigawatt hodinu až na 37 856 eur a náklady na vyrovnání výpadků se proto vyšplhaly na astronomických 17 milionů eur oproti několika tisícům eur v běžné dny, v běžném provozu. Myslíte, že právě ti spekulanti zapříčinují takovéto kopance v síti, umělé zvyšování nákladů třeba za tyto minutové rezervy nebo operativní zálohy? Prostě elektřina, stejně třeba jako plyn nebo ropa, se stává předmětem spekulantů. No a to je první krok do pekel. Pokud se i energetika dostává do rukou spekulantů a mohou ji tímto způsobem ovlivňovat, tak pak se musíme bavit o tom, že ta evropská energetická politika je špatná. To je můj názor a skutečně nezajišťuje bezpečnost, energetickou bezpečnost, nezajišťuje energetickou soběstačnost těch jednotlivých zemí a pokud se dostáváme skutečně do rukou spekulantů, což jste potvrdil, tak je to velmi nebezpečná hra. Co se týká, ještě se vrátím k těm přeshraniční přetoky a ty příčné transformátory, stálo nás to asi 3 miliardy korun, jestli se nepletu. A co to bude znamenat dál? Budeme se skutečně moci uchránit před tady tímto technickým dopadem přetoku? Pokud se přijme zimní balíček, který nevím, v jakém stavu je jeho přijetí, tak by hrozilo, že naše přenosová soustava nebude řízená od nás z Česka, ale bude řízená evropsky, možná z Mnichova. Opravdu si někdo myslí, že jestli bude v Evropě centrální řízení přenosové soustavy, že skutečně se rozhodnou, že nechají blackout v Bavorsku, kde je, já nevím, 17 milionů obyvatel, anebo že ho nechají v Česku, kde je 10 milionů. Jo, se bude uvažovat evropsky, bude se uvažovat jinak. Takže ani tady tyto technické věci nás nemusí do budoucna ochránit jako občany České republiky, pokud se bude energetika ubírat směrem, kterým se v této chvíli ubírá. Co se týká, teď se vrátíme k těm spekulantům. Spekulanti v každém oboru mají spekulativní úmysly, to znamená, chtějí vydělat jenom na sobě bez ohledu na dopad. To, že se připustilo, že je toto vůbec možné, tak je to záležitost politická, která rozbila energetický trh, ať už to bylo v oblasti unbundlingu, který měl katastrofální dopad a nepřinesl pro spotřebitele vůbec nic nového, tak vytvořili skutečně podmínky pro spekulace v tom nejdůležitějším oboru, jako je energetika. Podle německých energetiků panuje podezření, že spekulanté úmyslně nedorovnávali výpadky v dodávkách na vyrovnávacím trhu, aby později právě dosáhli na vyšší zisky. Ale myslíte, že k těm přetokům elektřiny do sousedních zemí přispívají i německé větrné elektrárny a zároveň odstavování právě těch jaderných elektráren? Přesně jak jste o tom mluvila, ta stabilita sítě je ohrožovaná právě těmi neplánovanými přetoky přes hranice a různými kopanci do sítě, ano, se kterými se musí ty přenosové soustavy vypořádávat. To vám neslušně skočím skoro do řeči, protože máte naprostou pravdu, přesně tak to je. Je to neregulovaná nebo nekontrolovatelná výroba především větrníků a dál ale i slunečních elektráren, která má tento dopad do sítí a která měla a má tento dopad do přenosových soustav a v Německu si přenosové soustavy sami nedořešili, ten severojižní přenosová soustava dokončená a využívali právě robustních systémů jak v Česku, tak v Polsku. Možná právě na to bych navázal a zeptal bych se vás, protože se dostáváme k obnovitelným zdrojům energie, vaše oblíbené téma. Myslíte, že tyto přetoky, kopance do sítě, bude stále obtížnější vyrovnávat s nárůstem větrných, vodních a solárních elektráren? Protože ano, na jednu stranu je skvělé, že lidé budou mít vlastní zdroj energie, budou si vyrábět elektřinu sami a diverzifikovaně, což je právě v tom konečném důsledku ochrání před těmito plošnými blackouty díky odběru z jednoho místa, z jedné elektrárny a tak dále, ale tím, jak bude přibývat těchto solárních, vodních a větrných zdrojů elektráren, tak budou různé nárazy,
kopance, přetoky, prudké rapidní poklesy, energie přibývat a bude neustále těžší to vyrovnávat, takže v důsledku to spíše uškodí, než pomůže. Tak co je lepší, vlastně mít diverzifikované zdroje a být uchráněni před plošným blackoutem svým vlastním zdrojem energie, ale zároveň to bude znestabilizovat tu síť? Víte, to je víceméně hodně odborné a koncepční téma. Protože když si vyjedete někde do Afriky, do Tanzánie, tak vidíte za každým domkem nebo chýši, ne za každou, za části, nějaký generátor, který vyrábí elektrickou energii, vyrábí si pro sebe ten domek nebo několik domků a tu elektřinu má 8 hodin a pak třeba dalších 10 hodin tu elektřinu nemá nebo 12 hodin, takže je to taková nějaká divná výroba a spotřeba elektrické energie. Jestli se chceme vrátit tady k tomuto systému, že si ji budeme vyrábět sami, že budeme závislí na tom, kolik vyrobíme a tolik budeme spotřebovávat a někdy možná nevyrobíme, tak pak se dostáváme úplně do jiného levelu. Jestli budeme se odpojovat od distribučních sítí, to znamená, že za distribuci platit nebudeme ty poplatky, nebudeme tím pádem platit ani za přenosovku poplatek a budeme si skutečně vyrábět na tom jednom jediném místě, tak nemůžeme počítat s tím, že když se nám cokoliv s tím naším zdrojem stane, takže nám někdo nahradí. Prostě budeme bez elektřiny. Pokud máme být zahrnuti do nějakého moderního systému, to znamená, že ještě budeme moci si od někud tu elektřinu, když ten náš zdroj vypoví, vzít, tak musíme být napojeni na tu distribuční síť a musíme za ní platit. Takže se nám to prodražuje. Pokud se hodně lidí, že budou vznikat ostrovní systémy, o kterých se stále hovoří, ostrovní systémy, třeba nějaká obec bude mít jenom svůj systém a bude si vyrábět elektřinu z nějakého zdroje, a odpojí se od té distribuční sítě, tak pak ta distribuční síť bude sloužit menšímu počtu obyvatel, ano, protože ne každý bude mít svůj zdroj, a ten menší počet obyvatel bude muset zaplatit ty vysoké náklady do té sítě, protože ta síť se musí udržovat a provozovat, jako kdyby na ní bylo napojeno poměrně více spotřebitelů. Takže je to o koncepčním řešení, co vlastně v té energetice chceme dosáhnout a jak. A já si nejsem jistá, že tento směr je úplně nejlepší, protože není propracovaný a můžeme se stát nějakými pokusnými králíky nějakých nových metod a vrátit se o 100 let zpět, co se týká výroby a spotřeby vlastně elektrické energie. Nedokážu si představit, že to, že máte panel na střeše nebo panely fotovoltaické na střeše, že si zabezpečíte v plném rozsahu svoji spotřebu energie a že se budete moci od té sítě odpojit. Pak se hovoří o tom, že musíte mít nějakou zásobu, čili baterie. Do těch baterií, že si budete střádat tu elektrickou energii, teď ta baterie musí mít nějakou kapacitu. Tu kapacitu musí mít podstatně dostatečně velkou, aby vám pokryla tu vaši spotřebu, když ta elektřina se nevyrábí, třeba v noci. Máte mít pak chytrou domácnost. Chytrá domácnost prý se dá už nějakými hackery napadnout, že vám začnou zasahovat do toho vašeho řízení, toho energetického provozu. Ano, ano, to není nebezpečné, mohou zapnout rychlovárnou konev a tak dále. Takže se mohou stát strašné věci, kdy vám najednou začne něco v domácnosti, co vám může způsobit požár, co vám může způsobit, já nevím, nějaké skutečně velmi vážné škody. Takže ten směr v té energetice, tak jak se hovoří, nejsem si jistá, že je tím nejlepším a že je skutečně tím vývojem, kterým bychom se měli vydat. Protože investice do sítí, jak distribučních, tak přenosových, budou ještě stále masivní, protože se musí ten systém udržet v tomto přechodném období, protože se vymýšlí pořád, že to je přechodné období, že se bude odcházet od těch tradičních zdrojů, ale ty nové zdroje nejsou natolik zabezpečeny, abychom řekli, ano, to bude lepší, než máme teď.
Takže jdeme určitými kroky absolutně do neznáma a můžeme si zhoršit nejen energetickou bezpečnost, ale i energetickou soběstačnost jako Česká republika. A já si myslím, že na prvním místě je skutečně občan České republiky a zajištění jeho energetické bezpečnosti a přijatelnosti ceny energie, aby nevznikla energetická chudoba, protože vyrábět něco šíleně drahé, co si nemůže pak nikdo dovolit, tak taky není asi ten správný směr. Takže já bych v této oblasti skutečně postupovala podstatně obezřetněji a ne tady tímto rozhazovačným způsobem, nesmyslným způsobem, jenom proto, že několik podnikavců chce se dostat do tohoto lukrativního oboru, kterým energetika bezesporu je. No vidíte to, kolik je tady započítávaných různých proměnných v tomto systému, když člověk se rozhodne sám si vyrábět elektřinu, tak v podstatě pokud se proto rozhodne více lidí, tak ano, je to sice skvělé, ti lidé si vyrábějí svou vlastní elektřinu, nejsou závislí v případě celoplošného výpadku elektřiny blackoutu na té elektřině, nebudou tím postihnutí, ale zároveň tím vlastně prodražují elektřinu všem, protože ta soustava pořád musí být opravována, upravována a být do ní investovány peníze. V podstatě to bychom si měli všichni uvědomit. A možná poslední otázka, která se toho týká, poslední otázka i dnešního rozhovoru, tak to může nám sloužit i jako určitý odstrašující případ. Protože když od toho poohlédneme, tak jsme všichni určitě zaznamenali zprávu z Argentiny a Uruguaye, kde došlo k totálnímu blackoutu, který ponechal 48 milionů obyvatel bez dodávky elektřiny. Nevím, jestli několik hodin, nebo dokonce i několik dní. Myslíte, že je to vlivem nekvalitní přenosové soustavy v těchto zemích, nebo se na tom podepsaly i jiné faktory, které se na blackoutu podílely v této lokalitě? Co myslíte, k čemu tam vlastně došlo? Já opravdu neznám důvody blackoutu v těchto zemích. Zaznamenala jsem, že byl rozsáhlý a to si nedokážu představit, jaké tam byly důsledky a jaký to mělo dopad na obyvatelstvo. Myslím i drancování a další věci, které jsou spojené s takto rozsáhlým blackoutem. Ale skutečně ty zásadní důvody tohoto rozsáhlého blackoutu neznám. Jestli to byla špatná údržba sítí, nedostatečná, opravdu nevím a nechtěla bych spekulovat. Protože byste se stala možná tím spekulantem, který spekuluje v té elektřině. Ano. Tak možná právě tím skončíme. Měli jsme tady spekulanty virtuální, spekulace s virtuální elektřinou, virtuální peněženky, všechno tady máme virtuální. Dokonce i jsme vám nabídli virtuální švédský stůl. Žádné jídlo, žádné pokrmy jsme vám nenabídli hmatatelně, ale virtuálně v rámci témat, která jsme dnes probrali. Takže paní Aleno, já vám moc děkuju, že jste si na nás udělala čas dnes a budeme se těšit příští měsíc, až zase budou nějaké nové věci v aktualitách v rámci institutu Aleny Vitáskové, tak si to určitě všechno pěkně projedeme a probereme i další nové informace, které se odehrají v srpnu. Já myslím, že je čas také dovolených. Chystáte se někam na dovolenou? Já mám dovolenou doma, máme pěknou zahradu, teda malou, ale pěknou, takže se těším doma. Budete mít kontakt s přírodou a s hlínou. Ano, ano, ano. Tak to bude tedy pěkná hlína. Takže moc vám děkujeme, mějte se krásně a užijte si srpen, užijte si ještě zbytek toho léta v teplotách, které se doufejme ještě zvednou, i když ne na tu opravdu velkou tropickou úroveň jako v červnu, to asi už je velký hit pro vás, že, na tu zahrádku. No, tak ty červencové, ten počátek července, ty hice byly opravdu velké, ale já mám teplo ráda, takže mě to tak nevadí. A srpen bude určitě trošinku pod normálem, nebo ne pod normálem, ale že ty vedra nemají být takové, tak věřím, že si užijeme všichni ještě toho měsíce prázdnin. Tím nemyslím, že nebudeme pracovat, ale přece jenom je to taková okurková sezóna a já přeju všem posluchačům, ať si toho léta užívají, ať si užívají těch grilovaček, přátel, rodiny a ať se znovu uslyšíme a povím vám pak hromadu novinek, včetně názoru, které jsme sdělovali jako institut k výměně nebo nevýměně ministra kultury tady k těmto politickým taškařicím, takže rádi se pobavíme i o těchto věcech, protože jsme své stanoviska jako institut k tomu dávali. No vidíte, k tomu jsme se ještě nedostali dnes, ale já myslím, že bude docela zajímavé sledovat, jak to dopadne, protože Miloš Zeman se vyjádřil, že opravdu pana Staňka odvolá do konce července, tak to už musí být hodně velký nátlak sociálně demokratické
Nechci říkat mafie, ale řekněme skupiny, která na něj tento tlak vyvíjí, takže to musí být opravdu velmi závažné důvody, pro kterého Miloš Zeman nakonec tady odvolá, ač se k tomu stavil velmi, velmi negativně, protože proč odvolávat ministra, který v rezortu odhalí levoty a chce je vyšetřovat, ohledně pana Fajta? Vítku, to je právě ta otázka. Proč sociální demokracie likviduje svého ministra, který ukázal na divné finanční transakce v úřadech, které patří pod ministerstvo kultury, a tato vláda se deklaruje jako protikorupční, takže když někdo ukáže na tady tyto divné praktiky, tak ho vyhodí. A o tom bych mohla vykládat, jak to funguje. Já si myslím, vy byste měla asi hodně, možná by to bylo na další knížku, takovou brožurku 50 stránkovou. Ano. No, tak fajn. Já vám velmi děkuji za pozvání a budu se těšit na možné další vyprávění s váma a odpovídání na otázek našich posluchačů, pokud budou otázky mít. Určitě, já myslím, že naši posluchači určitě budou mít hromadu otázek. Takže my se s vámi také loučíme a tento i ostatní pořady si můžete stáhnout nejenom v našem archivu na stránce svobodný-vysílač.cz, ale i na našem YouTube, na který můžete se vypravit. Dnes jsme měli pořad s Alenou Vitáskovou, předsedkyní institutu Aleny Vitáskové, se kterou se setkáme zhruba tak za měsíc, za 5 týdnů podle toho, jak nám to vyjde. No a budeme si povídat i o dalších věcech, které se v srpnu odehrají a bude jich určitě hodně. Takže to by bylo všechno, zdraví vás Vítek od mikrofonu, přeju vám krásný a ničím nerušený letní večer a těším se s vámi opět příště naslyšenou.